Takže čau čau všichni, já jsem Devin a vítám vás u historicky prvního talku, kde vlastně já vám zodpovím pár věcí, nebo chtěl bych si s váma promluvit o některých věcech. Jinak tahle obrazovka toho Minecraftu se nezmění, protože jsem neměl žádný jiný obrázek, co bych tam dal, tak se nedivte. Bude to tam pořád, můžete si to pustit třeba u nějakého hraní vaší oblíbené hry, dejme tomu. A věci, o kterých jsem chtěl mluvit, si můžete přečíst už v názvu videa. První věc je Minecraft Gift Code. Dost lidí tam bylo, když jsem dělal ty soutěže, tak tam bylo strašně hodně lidí. Já jsem netušil, že někdy bude takováhle účast obrovská. A proto mě napadlo, jestli byste chtěli ještě nějakou soutěž jako dalšího Minecraft Gift Code. Samozřejmě by nebyla hned, ale byla by někdy na začátku prázdnin. Protože to už je druhá věc, ale k té soutěži. Pokud chcete, abych vydal další soutěž, tak jednoduše nemusíte nic psát, nic, jak mi to vyjádřit, můžete kliknout na like. Takže pokud chcete další soutěž, klikněte na like a když tomu vidím hodně lajků, tak ta soutěž bude. Jinak další věc jsou prázdniny, takže teď, jak víte, za pár dní, nebo ne za pár, tak dejme tomu za 20 dní začínají letní prázdniny a já bohužel tu nebudu. Jako budu tu, ale málo, takže nebudou tolik videa ode mě. Takže se nedivte, když nebudou žádný videa. Já vám to říkám už takhle předem, abyste se hned nedivili, takže ode mě budou videa částečně a po prázdninách zase naběhneme a budou jedno až dvě videa budou denně. Teď už jsem vydal třeba i 5 videí za jeden den, nebo takhle, 4 videa za jeden den a 8 videí za 2 dny. O víkendu jste si mohli všimnout, že tam bylo 8 videí za 2 dny. Se to snad ještě žádný let's player neudělal, nechci se tady vychloubat, jo, ale tak neviděl jsem nikoho, jo, že by dělal třeba tolik videí. Takže to jste mohli ocenit, protože já fakt vím, že tady ty prázdniny nebudu, takže aspoň dělám něco teď. A udělal bych to takhle, kdyby bylo dostatek těch lajků, tak bych to udělal tak, že by jsem o ty prázdniny, nebo na začátku prázdnin bych vydal tu soutěž a po prázdninách by ta soutěž skončila, abych to všechno vyhodnotil a tak. Takže to je asi k tomu, takže ještě jednou můžete lajknout a já uvidím, pokud dáte like a bude tam dostatek lajků, už tam bude 10 lajků a já nevím, kolik dislikeů třeba, když tam ani na dislike já nekoukám vlastně, takže to mi je jedno, ale když tam bude třeba 10 lajků a já vím, že u videí je normálně tak 40 lajků, tak je mi jasný, že tu soutěž nechcete, že jo? Takže pokud budete chtít soutěž, tak like. Dobrá. Další věc je Minecraft 1.3. Rozhodl jsem se pro to, že to udělám následovně. Až vyjde Minecraft 1.3, tam je spoustu nových věcí a až to vyjde, tak já se chystám, tak já se pustím vlastně zase do nové série a to hraní Minecraftu 1.3 bez modu, bez ničeho, takže bohužel budu muset pozastavit nějaký moje let's play nebo nějaké moje série, protože jak víte, tak mám těch sérií už hodně, takže to, co pozastavím, bude Jokbox a Technic Pack. Všechny MP, LP nebo takhle Super Hostel s Fryem, různý parkour mapy, tak to tam bude, ale Jokbox a Technic Pack pozastavím, nebude úplně rušit, jakože s nima skončím, ale pozastavím je, takže je dost možné, že se k nim zase později vrátím, jo, ale budu se chtít věnovat tý jedna trojce. Takže to je snad asi všechno. Já teď ještě popřemýšlím, co bych vám ještě řekl. No, možná to, že hledám nějaký designéry, který by mi pomohli s děláním třeba nějakých abych tady neměl prostě tenhle Minecraft, jenom takhle tu úvodní stranu mě fakt nic jiného nenapadlo, tak hledám nějaký designéry, který by mi pomohli s nějakýma obrázkama třeba takhle, tak se mi ozvěte na Skype, který je Devin Fan Skype. Devin Fan Skype, budete to mít v popisku videa. Jinak taky vy, co ještě nemáte like na mém Facebooku a Facebook máte, tak určitě si dejte like, protože já tam píšu různé zajímavosti ohledně natáčení
co se bude dít, co se dít nebude. Když vydám nějaký video, tak hned tam je, takže určitě si dejte like. Budete mít taky v mojí Facebook stránku v popisku videa, to už je něco jiného. Já už se s vámi teda rozloučím a vy mi určitě vyjádřete, jestli chcete tu soutěž. Já ji samozřejmě nebudu vydávat hned, protože ještě si musím zařídit nějaký ty peníze. Jako peníze na to mám, jo, ale tak zase teď byla soutěž a nechci hned druhý týden, aby byla soutěž další, jo. To zase, abyste si nezvykli, jako že každý týden by byla soutěž, to už fakt mi za chvilku došly všechny ty peníze, co mám a taky vy jste si na to moc zvykli. Dobře. Takže to je asi tak všechno. Určitě to vyjádřete lajkem, pokud tu soutěž chcete a když tomu bude dostatek lajků, tak je mi jasný, že prostě ta soutěž bude a já se podle toho zařídím. Takže to je asi tak všechno pro dnešek, já doufám, že se vám tenhle talk líbil, pokud ano, dejte like, vlastně tím mi vyjádříte, že chcete tu soutěž a můžete komentovat, můžete všechno, takže já se s váma loučím a uvidíme se třeba u dalších videí, takže čau čau.